Tohle jsou nové hodinky Samsung Galaxy Watch Ultra. Ahoj, já jsem Vojta Dalekorej, vítám vás u nového videa a právě jsem v Paříži na akci Galaxy Unpacked, kde Samsung představil několik zajímavých novinek. Ohebný smartfony, chytrý hodinky, novou generaci sluchátek a nebo chytrý prsten. Na každou z těchto novinek jsem dělal krátký samostatný video a v tomhle se zaměřím právě na chytrý hodinky. Protože Samsung se rozhodl, že jejich řada Galaxy Watch, Watch Classic a Watch Pro je ještě moc malá a potřebují tam nacpat něco dalšího, trošku extrémnějšího. A tak udělali Galaxy Watch Ultra. Podobnost s produkty Apple je čistě náhodná. Ne, ale je pravda, že firmy se navzájem inspirují jedna od druhý, takže něco se inspiruje Samsung u Apple, něco zase Apple u Samsungu, je to prostě sem tam, ale dost dobírání. Pojďme se podívat na ty samotní hodinky, protože oni jsou vlastně dost zajímavý. Mimochodem, partnerem dnešního videa je obchod Mobil Pohotovost, kde si všechny dostupné novinky můžete rovnou i předobjednat, odkazy máte v popisku dole pod videem, díky moc za podporu. Popravdě Samsung představil dva modely hodinek, Galaxy Watch 7 a Watch Ultra, ale Watch 7 jsou zkrátka jenom další iterace standardních chytrých hodinek od Samsungu, ale to nejzajímavější jsou právě Watch Ultra, protože těma hodinkama Samsung vstupuje do kategorie těch extrémních uživatelů, sportovců a tak podobně, který je berou na hory, který je berou na plavání, berou je na potápění do mořské vody a tak podobně. A samozřejmě taky do kategorie uživatelů, který by tohle všechno chtěli dělat, ale ve skutečnosti ne. Ale kdyby náhodou chtěli, tak můžou. Mají na to ty hodinky. Každopádně, první dojem z Galaxy Watch Ultra je wow. Ty hodinky jsou naprosto masivní a působí ještě masivnějším dojmem než Apple Watch Ultra a dokonce i než třeba Garminy, který mají svoje obrovitánský ciferníky, Fénixy a tak podobně. Galaxy Watch Ultra na ruce vypadají monstrózně, jsou obrovský a v té tmavší barvě ještě, dejme tomu, ale ty světlí, úplný extrém. Ta stříbrná svítí na všechny strany a tyhle hodinky fakt nepřehlídnete. Jestli je to dobře nebo ne, nechám na každém z vás, přece jenom tohle je dost subjektivní záležitost. Záleží, jak máte velký zápěstí, co se vám vlastně líbí, jaký styl je vám vlastní. Za mě už jsou ale tyhle ty ultry trošku moc. Nicméně všechno má svůj význam a tenhle masivní design se podepsal na velice dobrý odolnosti. Hodinky mají totiž titanový tělo, odolnost MIL-STD 810H, což je vlastně vojenský certifikát odolnosti proti nárazům, otřesům a tak podobně, a kromě toho i vodotěsnost do 10 atmosfér, což znamená, že s těmi hodinkama se bez problémů můžete i potápět klidně v mořské vodě. Samsungu se rozhodli, že do v podstatě hranatého těla dají kulatý displej. A výsledná kombinace je celkem zajímavá. Displej má uhlopříčku 1,5 palce, jedná se o typ Super AMOLED s rozlišením 480 na 480 pixelů a maximální jasy až 3000 nitů. Což v nějakých náročnějších podmínkách, když budete někde venku na přímém slunci a podobně, rozhodně oceníte. Případně to můžete použít částečně i jako svítilnu, když budete potřebovat. Ovládání probíhá primárně skrz dotykový displej, ale kromě toho jsou tady ještě tři tlačítka na boku. Dvě tlačítka, které známe i z jiných hodinek Galaxy Watch, a navíc uprostřed něco, co vypadá jako korunka, ale jako korunka se to nechová. Je to sice kulatý, ale nedá se s tím otáčet. Je to čistě jenom tlačítko pro mačkání, kam si můžete nastavit nějaký zajímavý zkratky. Uvnitř hodinek potom běží nová platforma Wear OS 5 od Google, upravená Samsungem pro běh v jejich zařízení. Hodně zajímavý je ale použitej chipset. V hodinkách od Samsungu totiž běží Exynos 2TV1000, což je první 3-nanometrový chipset použitej v takovéhle elektronice. A musím říct, že to je dost úctyhodný, protože 3-nanometrová technologie znamená zase lepší výkon, lepší energetickou efektivitu a v zařízeních, jako jsou hodinky, tohle určitě oceníte. Baterka tam má kapacitu 590 mAh, tudíž stejně jako v Galaxy Watch Pro. A Watch Pročka nejsou známí tím, že by měly úplně nejdelší výdrž, dají prostě 2 dny, a to též se týká Galaxy Watch Ultra. Samsung tady totiž slibuje výdrž až 60 hodin v běžném použití nebo 100 hodin v úsporném režimu. Což znamená, že v běžném provozu vám tyhle hodinky opravdu vydrží zhruba 2 dny. Když je budete hodně šetřit, tak možná přežijete i celý víkend od pátku do neděle. Ale
Že by to byla výdrž odpovídající hodinkám Ultra, to se říct úplně nedá. V nových hodinkách je taky nová generace bioaktivního senzoru, který sleduje váš srdeční tep, okysličení krve, obecně vaši fyzickou činnost a měl by podávat zase přesnější a podrobnější informace, a to též platí o duální GPSce, která by měla ještě přesněji sledovat vaši polohu, když se rozhodnete ji sledovat čistě pomocí vašich hodinek. Samozřejmostí je taky kompletní integrace do ekosystému Samsung Galaxy, včetně měření spánku, integrace do Samsung Health, kde zase můžete všechno zpracovávat, měření vaší kondice, aktivity, cvičení a to všechno potom sjednocený tak, aby se to mohlo jednoduše vyhodnocovat a pracovat s těma informacema. Tohle má Samsung zpracovaný poměrně dobře, to jim nemůžu upřít. Nemůžu si ale pomoct, u Galaxy Watch Ultra postrádám nějakou tu extrémní vlastnost, respektive myslím si, že tam všechno bude stát a padat na výdrži baterky, která jestli bude jenom 2 dny, není to nic moc a pro tenhle ten typ produktu to může být dost nedostačující. Například odolnost je tady samozřejmě skvělá, vodotěsnost, může se s tím potápit a tak podobně, ale k čemu mi to je, když nemůžu na několik dnů vypadnout z civilizace a mít sebou jenom ty hodinky, když mi vydrží 2 dny v běžném provozu, to znamená, když je používám s telefonem, na nějaký notifikace, sem tam něco změřím, a co když se budu něco kontinuálně trackovat, jak dlouho vydrží potom. To všechno ještě čeká na otestování a budu se to určitě snažit vyzkoušet, ty hodinky si budu chtít sám otestovat a určitě potom připravím ještě samostatný video, jaký jsou nový Galaxy Watch Ultra v praxi, jak se s nima dá žít, takže abyste takový video nezmeškali, nezapomeňte dát odběr tomuhle kanálu. Ale vlastně je tu jedna ultra vlastnost a to je cena. Galaxy Watch Ultra vyjdou na 17,5 tisíce korun, necelých 700 eur a to je hodně sebevědomá cenovka. Naštěstí si ji můžete snížit s akcema, který pro vás připravil Samsung a Mobil Pohotovost na začátku prodeje. Takže pokud se vám tyhle hodinky líbí a přemýšlíte o nich, tak v Mobil Pohotovosti k ním dostanete ještě bonus 3,5 tisíce korun na výkup vašeho stávajícího zařízení. A může to být víceméně cokoliv, starší chytrý hodinky, telefon a tak dále. Mobil Pohotovost od vás vykoupí za férovou cenu a navíc dostanete bonus 3,5 tisíce korun. A kdybyste se třeba rozhodli koupit víc zařízení Samsung současně, třeba telefon, hodinky a sluchátka, dostanete se ještě na další slevu až 15% v rámci akce Buy More, Get More. Veškeré detaily máte v popisku dole pod videem, běžte se tam schválně podívat a napište mi potom do komentářů, jak se vám nový Samsung Galaxy Watch Ultra vlastně líbí, co na tyhle hodinky říkáte a jestli si dokážete představit, že něco tak masivního budete nosit na ruce. Nezapomeňte, že jsem pro vás připravil taky krátký přehledy dalších novinek od Samsungu, jako jsou sluchátka Galaxy Buds 3, nový ohebný smartfony nebo prsten Galaxy Ring. Všechny videa najdete postupně na mém YouTube kanálu a já vám pro dnešek moc díky za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli jo, nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat tenhle kanál na tlačítku dole pode mnou, aby vám neutekly žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a těším se na viděnou zase příště. Tak ahoj.